žádný zprávy turistům tam nedávají, my jsme tam nebyli organizovaně a v podstatě veškeré informace o tom, co se tam děje, jsme měli z internetu, z tuzemského internetu, ze Seznamu a podobně, takže že by tam byly nějaké velké zprávy v televizních novinách nebo tak, to neexistuje. A jinak dejme tomu, vy jste se nějak setkali přímo s tou nákazou, nebo respektive byli jste nějak informováni o tom, aspoň třeba v hotelu? Ne, vůbec. Ani na letištích není nějaká mimořádná situace, nějaký zvýšený hygienický požadavky na turisty nebo něco takového neexistuje. A vy jste ale přímo v Mexico City vlastně nebyli? Ne, my jsme byli na jihu v Cancúnu, vlastně na Playa del Carmen, takže to je poměrně dost daleko od těch ohnisek, které jsou popisované na internetu, tak myslím si, že to je jeden z důvodů, že se to tím ani příliš nerozšířilo. O celé té záležitosti se začalo informovat teprve v posledních 2 nebo 3 dnech, tak si myslím, že takové opatření, už třeba vzhledem k tomu, co říkali, že jaký opatření přijala Nicaragua, Kostarika a ostatní státy, tak si myslím, že asi něco takového v dohledné době nastane, ale nic dramatického nemyslím. Z Ostravy jsme dostali SMSky, že tam je nějaká taková nemoc, ale jinak nic nové, jsme nevěděli. Žádné teda třeba opatření například tam u vás nejsou v Cancúnu? Ne, nebylo tam vůbec nic. Informují třeba nějaké úřady nebo třeba i v hotelu jsou o tom nějaké zvěsti? Ne, nikdo nás neinformoval vůbec o ničem. Vůbec. Na letišti jsme viděli pár lidí s rouškou, ale jinak vůbec.